Bylo velmi časně z rána. Ulice byly čisté a prázdné. Šel jsem na nádraží. Když jsem se podíval na věžní hodiny a pak na své hodinky, viděl jsem, že se velmi připozdilo. A já se nenadál, že mám tak naspěch. Ulekl jsem se toho poznání tak, že jsem si už nebyl jist, kde je cesta. Nevyznal jsem se ještě dost dobře v tomto městě. Naštěstí byl nablízku strážník. Běžel jsem k němu a zeptal se ho bez dechu na cestu. On se usmál a řekl: ode mne se chceš dovědět, kde je cesta? Ano, řekl jsem, protože ji nemohu sám nalézt. Vzdej se toho, řekl. A odvrátil se prudce, jako se odvracejí lidé, kteří chtějí být sami se svým smíchem. Řekla Myš. Svět jeden ze dne uší. Nejdřív byl tak široký, že jsem měla strach. Běžela jsem dál a byla jsem šťastná, že konečně vpravo a vlevo vidím v dálce zdi. Ale tyto dlouhé zdi se tak rychle zbíhají, že jsem už v posledním pokoji a tam v koutě stojí past, do níž běžím. Musíš jen běžet jiným směrem, řekla kočka a sežrala ji. Přikázal jsem, aby mi vyvedl koně ze stáje. Sluha mi nerozuměl. Šel jsem sám do stáje, osedlal si koně a sedl na něj. Dálky jsem slyšel zatroubení. Zeptal jsem se ho, co to znamená. On nevěděl a neslyšel. U brány mě zastavil a zeptal se, kam jede pán. Nevím, řekl jsem. Jen pryč odtud, dál a dál odtud. Jen tak mohu dospět k cíli. Znáš tedy svůj cíl, řekl. Ano, odpověděl jsem. Jen pryč odtud, to je můj cíl. Vrátil jsem se.
Prošel jsem síní a ohlížím se. Je to starý dvůr mého otce. Louže uprostřed. Splet starého nepotřebného nářadí tarasí cestu ke schodům na půdu. Kočka číhá na zábradlí. Roztrhaný šátek, kdysi ve hře ovinutý kolem tyče, poletuje ve větru. Došel jsem. Kdo mě přijme? Kdo čeká za kuchyňskými dveřmi? Kouř stoupá z komínu, vaří se káva k večeři. Je ti jako doma. Cítíš se doma? Nevím, to jsem velmi nejistý. Je to dům mého otce. Ale chladně stojí věc vedle věcí, jako by každá byla zaměstnána svými vlastními záležitostmi, které jsem z části zapomněl, z části nikdy neznal. Čím jim mohu prospět? Čím jim jsem? Třeba, že jsem syn otce starého rolníka. Neodvažuji se zaklepat na kuchyňské dveře. Jen z dálky poslouchám. Jen z dálky poslouchám stoj. Ne tak, abych mohl být přistižen jako naslouchač. A protože poslouchám z dálky, nevyslechnu nic. Jen slyším, jak lehce bijí hodiny. Nebo snad se jen domnívám, že je slyším znít až sem ze dnu dětství. Co se jinak děje v kuchyni, je tajemstvím těch, kdo tam sedí. A oni je přede mnou zachovávají. Čím déle člověk váhá za dveřmi, tím více stává cizím. Co by bylo, kdyby teď někdo otevřel dveře a něco se mě zeptal? Nebyl bych pak sám jako někdo, kdo si chce zachovat své tajemství?